Musíš se odrážet, no. Odraž se tak, ať vyskočíš vysoko, tak. Co píšíš? Nech to. Šup, a musíš se odrazit. Neodrážej se, špič, musíš takhle skákat. Na ten kříž se trefuj. Musíš takhle se odrážej chodidlama, tak, takhle, šup. Víška, co umladěs? Jo, nelekni se. Ne, dobrý, neboj. Tak. Ty brďo. Koukej, to je rozlet, viď? No a kdyby tamhle nebyl ten strom jeden, tak vidíme, kde bydlí babička. Na balkon. Tamhle, takhle, tam bydlí babička v tom rohovině. Maminka se radši ani nekouká, pod deštníkem, a kouká, zamávej nám.